den, vítám vás na kanále Zvířata versus lidé. A dneska si budeme povídat o venčení psů. Co si pod tím můžeme představit? Samozřejmě každý ví, co je to venčení psů, ale pokud máte doma pejska, jste nemocný, máte nějakou práci, kde jste více hodin, tak je tady i jiná možnost, takže dneska pobavíme o venčení psů nakladně a budeme se bavit. Dobrý den, já se jmenuji Martina Frůzová. Tak, takže s Martinou se budeme bavit. Nevadí, že říkám jenom Martina. Ne, určitě ne. Tak. A první teda otázka by směřovala na to, jak vůbec vzniknul ten nápad venčení psů, prostě vlastně cizích psů. Uh-huh. A tím, že já jsem vlastně nakladně na mateřský dovolený, tak jsem měla vlastně spoustu času teoreticky věnovat se nějakému projektu, který bych mohla dát ten čas a chuť. A pejsky mám od malička kolem sebe, mám je ráda a momentálně vlastně pejska ani nemáme. No, z toho chvíli máme několik pejsků, stálých klientů, který chodíme venčí a já se tím vlastně i nahrazuju, protože vlastně současný době žádného pejska nemáme. Jasně, no, tak to určitě. Na mateřský dovolený, tak jestli to nebude vtíravá otázka, jak starý dítko máte? Mám dva kluky, jeden má 2 roky a 4. Chodí s vámi? Jak kdy, některý pejsci nejsou moc jakoby, k dětem, ale pak jsou klienti, ke kterým jakoby, s nimi jít můžu, ale to záleží taky, jak to vyhovuje tam klientovi, aby pejskovi nebrdilo, že tam s ním budou děti. A na počasí. Přesně tak. Ale radši chodím bez dětí, je to klidnější, já si můžu sama pročistit hlavu a všechno je to takový. Takže dobře, já budu prostě klient, který najde za prvý, kde najdu. Máme webové stránky, které momentálně prochází úpravou, ale každý den by měly být spuštěný. Tam byl takový menší problém, ale jinak jsme na Facebooku, jako většinou příklad, takže tam. Takže najdu, dejme tomu na Facebooku a co vlastně já jako klient musím udělat? Kontaktovat mě. A když mě kontaktujete, tak já se s váma domluvím osobní schůzku. Po každý jako před tu spoluprací musí proběhnout ta osobní schůzka, protože musíte poznat vlastně mě, kdo bude toho pejska venčit. Vy mi řeknete svoje požadavky na to venčení, kdy potřebujete venčit, jak dlouho, jak často. Podepíšeme smlouvy, protože musí mít ty smlouvy podložené. A hlavně vy mě pouštíte k sobě do bytu, takže se tam předávají klíče, takže i na klíče musí být předávací protokol, prostě na všechno musí být papír. No, potom se domluvíme, od kdy můžeme začít. A někdy chce majitel, aby jsme s ním na tu první procházku šli, jakoby, aby jsme šli dohromady, aby mě ukázal pánček, kam s pejskem chodí, kde to má pejsek nejradši. Není to podmínkou, záleží vždycky jenom na klientovi. No a pak se začne venčit. Vždycky po každém venčení dáváme majiteli vědět prostřednictvím SMSky nebo e-mailu, že venčení proběhlo a jak proběhlo. A při odchodu se vlastně odepisujeme i do venčícího deníčku. Tam napíšeme prostě datu, od kdy do kdy se venčilo a prostě si bylo všechno v pořádku, nebo jestli měl se kůjem, nebo prostě kůhal. Nějaký ceník, ten je k dispozici na tom Facebooku, nebo? Ceník je teď na vyžádání, protože bude na těch webových stránkách, tam je normálně volně k dispozici. Ceník byl vypsaný i na Facebooku, jakoby tam byl odkaz služby, ale teď, když jsem na to koukala naposled, tak já nevím, jestli Facebook se měnil jakoby nějak jakoby vzhled těch stránek, teď jsem to tam nedohledala, takže teďko jakoby v tuto chvíli je na vyžádání ceník. Tak nějak v průměru nějaké ceny, aby vůbec si mohli lidi udělat obrázek? Určitě, tak půl hodin. Původně byla jenom jakoby venčení nabídka půl hodiny a hodiny, ale hromadila se poptávka na kratší venčení, protože pro větší pejsky je půl hodina dlouhá, takže jsme tam dali jako sazeník na 15 minut. Ta půl hodina je za 100 korun, hodina je za 140 a těch 15 minut jsme dávali za 80 korun. Si myslím, že jsou docela rozumné ceny, že na to, že já budu pak v klidu, že pejsek je opravdu vyvenčený, že jo, nebo když opravdu člověk může být nemocný,
a tam si myslím, že je hodně velký problém, pak když člověk opravdu je nemocný a to. Takže nemusí to být vyloženě pravidelný klienti, může to být přesně i takhle. Měli jsme pána po operaci očí, že vysloveně potřeboval venčení jenom po určitou dobu pár dní, nebo měsíce, tak všechno záleží na domě. Samozřejmě není to tak, že prostě pokud nebudete pravidelný klient a nebudete chtít venčit každý den v týdnu, tak vás nevezmeme vůbec na všechny o domově. Jaký tak nějak pejsky nejvíc, asi předpokládám, že ty větší nebo i ty malý? Je to úplně jedno. Já jsem, ne, jako jaký máte? Jaký máme, je to tak nějak jako směska. Máme čivavu, máme křížence, velkých psů, jako není to kněstím, i dostršící, ale to jsou třeba kane korzo, to jsou tato pelátka, takže jako opravdu nespecializuju se na žádnou jakoby konkrétní rasu, ani velikost pejska. Takže se teda jedná vlastně o to Kladno a okolí, že se můžou lidi, že to není vyloženě jenom Kladno, ale že dojíte zhruba do kolika kilometrů. Opět všechno záleží na domově, když by to mělo být někam dál, tak bychom lidem sehnali i venčitele, který by docházeli zase čistý trestní rejstřík, požaduje po venčiteli a všechno tam je zase jakoby smutně, prostě by vyšetřený, protože to už jako nejde. Tak. Takže to všechno je prostě na domluvě. Jo. Takže svým způsobem teda venčitele, mohli by se vám ozvat i třeba nějaký jako venčitele? Když budou, ano, můžou, ozývají se, zkoušejí lidi psát, ať už studenti nebo lidi bez práce, ozývají se, jestli třeba nehledáme konkrétně teďko na venčení, ale hledám venčitele, až když jakoby potřebuju. Takže teď, když se mi většinou někdo ozve, tak bohužel nemůžu jakoby pomoct. Jasně, nemůžete teď hned pomoct, ale eviduji si zájemce a jakmile se prostě objeví vhodný pejsek, vlastně, který vyhovuje časově, se shoduje s poptávkou vlastně toho potenciálního venčitele, tak se s ním potom skontaktuje. To všechno taky nějak jakoby klapne, tak se můžeme domluvit. Máte sama něco jako konkrétního, co byste ještě k tomu chtěla říct, k tomu vašemu projektu? Budu ráda, když se lidi budou dál ozývat. V současné době nepocházím úplně nejlehčím obdobím a já doufám, že to zvládneme všichni, půjdu dál, bude to všechno fungovat. Tady čtu i na letáčku, že můžu jej takhle ukázat, ten letáček. Je tady napsáno, že i materiální sbírka, sběrné místo, že je u vás. Přesně tak. Vlastně teď venčení psů Kladno slaví první rok působení samostatného na Kladně, tak jsem se rozhodla udělat takovou akci jako na základě, aby jsme to oslavili, tak pomoc materiální pro útulek Bouchalku. Je to z toho důvodu, proč Bouchalku, protože potom teď máme několik klientů. Takže jsem se rozhodla pro tohle, co děje, je to materiální sbírka, nikoli finanční sbírka, takže prosím, aby lidi nosili granulky, konzervy, deky, misky, všechno vlastně jakoby tak nějak, jako, co je potřeba. Prostě, co je potřeba k pejskovi, jasně. Jo, to je hezký tohleto, to jako určitě, tak doufám, že se tohleto povede a že třeba na Vánoce, že to tam budete moc odvíct. Nebo... Vezu to tam jakoby po Mikuláši před těma Vánocema, takže jakoby v zimě, když je potřeba, když je to nejvíc, prostě potřeba, napsala jsem, pomůžte naplnit a zemřát týž do Mikulce, tak myslím, že... Jo, určitě klidně to jako zdůrazníme taky, zdůrazníme to klidně na našem Facebooku, jako tyhle akce jako uznávám, protože prostě opravdu jsou lidi, kteří třeba nemůžou mít pejska, že jo, nebo mají prostě něco po pejskovi, stane se, že třeba i pejsek zemře, že jo, nebo prostě to zbyde jim to doma, tak nemusí to vyloženě vyhazovat, že to ještě se upotřebit. Tak jestli je to k tomuhle s tomu vašemu všechno, tak já bych měla úplně tak jako ještě úplně jinou otázku, ano. Protože samozřejmě projekt Zvířata versus lidé není jenom o pejskách, je to jakoby o všech zvířátkách. Vlastně to znamená, název vzniknul vlastně z toho důvodu, že ať zvířátka udělají něco dobrýho i špatného, vždycky je zatím ten člověk. Jo, když je to dobrý, samozřejmě ten člověk se s tím rád pochlubí, že jo, když je to něco špatného, lidi se s tím nechlubí, ale bohužel je to tak. A docela jsem se setkala jako s různýma názorama, co se týká třeba bezdomovci a pejskové, hlavně pejskové, jo, protože pokud jsou někde bezdomovci a jsou tam kočičky, tak většinou jsou to divoký kočičky, kterým prostě jo, tam třeba něco dají, jo, hodí.
ale samozřejmě bezdomovce s pejskem je možný vidět, když teda taky teďko už bych řekla, že ne až tak tolik jako dřív, nebo možná, že třeba ve větších městech je to jakoby víc viditelný. Jaký na to máte názor? Jako nechat mu to zvíře, toho pejska, nebo odebrat? Tohle je hrozně těžká otázka, protože dneska se na ulici vlastně může ocitnout lusknutím prstu kdokoliv. Ať už vlastně vyřečením nebo ne. A stejně tak je těžký odpovědět, jestli nechat nebo nenechat. Kolikrát je to pro toho člověka ten pes jediný, co v tu chvíli jako i má. Takže tohle je jako ten... Není bezdomovec, jako bezdomovec. To je superová odpověď, to je přesně prostě i moje odpověď, že ano. Myslím si, že jsou bezdomovci, kteří dokážou toho pejska využít jenom pro žebrání a nebudou se k němu chovat hezky, ale přesně jak jste řekla, pak jsou bezdomovci, kteří toho pejska mají opravdu jako jedinýho kamaráda, který mu vlastně můžou důvěřovat. A svým způsobem, když to řeknu hloupě, tak je to i vlastně zdroj tepla toho bezdomovce, pokud se k němu chová hezky. A já jsem právě měla možnost na našem našem kanále je to video, kde jsem měla možnost s těma bezdomovcema mluvit a opravdu myslím si, že je tam vidět, že to není žádný jejich výmysl, jakoby, že opravdu je to upřímný, že přesně jako oni tam říkají, že prostě když něco najdou, vím, že spousta lidí má názor na bezdomovce, že si za to každý může sám, ale přesně jako někdy opravdu je to takový, jako ano, oni potom vlastně zjistí, že jim tam nic nechybí, že nemají žádné povinnosti a přestože dostali šanci, tak tu šanci zahodili, takže tam už potom, ale to je zase úplně prostě o něčem jiném, ale co se týká těch pejsků a bezdomovců, jako v každém případě bych je určitě nebrala. Jaký máte třeba názor jako vůbec celkově třeba na kočičky nebo názor, ne, to jsem se zeptala špatně. Máte to jako samozřejmě vztah k pejskům, tak jaký máte vztah třeba ke kočičkám? Já jsem od malička odkoupená zvířatama, ať už od myší, pokřička, hada, psa, tak hada. Mám ještě no. Přítel, jako vlastně manžel, už jsme se poznali takovou užovku, jako to v té době měla potkat. Říkám, v životě nebudu kupovat nikdy, nebo nebudu mít hadaře vůbec, no tak měla hadaře, nebudu kupovat myšičky, no tak jako prostě jsou to za hranice, které tam říká, že nikdy nepůjdou, ale babička s dědou měla kočky, takže mám i kladný vztah k kočičkám a to, tak víceméně prošly mi rukama spoustu zvířat, takže jako ty zvířat ani bych nemohla dělat to, co dělám, kladný vztah ke zvířatům neměla. Jasně, no, ale tak jsou i lidi takový, kteří na rovinu řeknou, že prostě mají jakoby tam vztah třeba k pejskům, ale kočky nemusí. Ne. Jo, jako to jako uznávám, když to ty lidi třeba dokážou takhle jako jsem pejskář, mám ráda pejsky, ale jakože bych byla až takhle vyhraněná, že prostě jenom pes a nic jiný, jako vůbec ne. A plánujete svůj pejska? Určitě plánujeme, jsme pejska měli. No, bohužel už teďka pejska nemáme a tím, jak jsou děti malí, tak jsem si říkala, že prostě zkoubit o tom, kdo ví, co bude, až skončí mateřská, jestli tenhle ten projekt se mi podaří držet dál nebo ne, tak teď bych byla každý den s tím pejskem a pak najednou šok, že tam pes bude celý den sám. Venčení pejsku na Kladnou by to případně vyřešilo. Ale chtěli bychom zase. Nějakou vyhraněnou rasu? Ne, nemáme nic vyhraněného. Manžel určitě nechce mít nic malého, ale zase jako pořídit si něco velkého do paneláku taky nejde. Vidíme prostě podle toho, co bude. Jako určitě bych jako pejska zase chtěla. Ale kdy a co přijde, to necháváme za tím osudu. Jaký máte názor nebo vůbec, co si myslíte o tom, jestli by lidi měli chodit s pejskama na cvičák? Tak na tom cvičáku by měl být vždycky někdo, kdo vám dokáže poradit, když máte nějaký problém s tím pejskem nebo chcete s něčím poradit. Takže já si myslím, že není to na škodu. Člověk by měl mít ale svůj rozum, když se toho pejska pořizuje, takže by měl jakoby o tom něco vědět. A ten cvičák by mohl sloužit jako socializace pro ty pejsky, aby se prostě tam pohyboval i mezi ostatními a tak nějak. Ty základy třeba pomůžou tomu majiteli. My s naším pejskem chodíme na Fenku Sandinu
chodíme a právě jako se tak nějak zjišťujeme, že vlastně to upadá. Ty cvičáky prostě upadají, lidi nechodí na ty cvičáky. Je to takový prostě, já mám pak pocit, jako že když třeba i na tom Facebooku, když to čtu, protože jsem známý i mezi dočaskářema, takže když potom čtu, prostě musí okamžitě, jinak bude utracený, jo, majitelé ho nezvládají. Je to takový, bych řekla, až vydírání. Jo, a kolikrát mám právě pocit, že to je z důvodu toho, že ty lidi toho pejska nezvládnou, že si pořídějí plemeno, nic o něm nevědí a tím, že vlastně ani na ten cvičák nechodí, tak prostě ho nezvládnou, že on pak ho neodvolají. Stane se, že ten pejsek prostě buď někoho napadne, nebo jeho napadne, že jo, nějaký jiný pes. A pak vlastně dochází k těmhle těm věcem. Což mě trošičku mrzí, protože jako já si zas pamatuju, že dokonce dřív jakoby, jsme chodili i jako děti, jsme chodili ze psama na cvičák a chodili jsme rádi. Bylo to vlastně pro nás i takový, že, jo, že jsme něco dělali, jo, a si nás vlastně dokázali i poslouchat. Jo, ano, na tom cvičáku by měl být samozřejmě někdo, kdo tomu rozumí. Docela jsem se už i setkala s názorama, že jakoby lidi chtěli chodit na cvičák, ale zase na tom cvičáku uznávali jenom určitý plemena a oni, když tam přišli třeba i s nějakým prostě oříškem, jak se říká, tak prostě jim to dali patřičně najevo a samozřejmě ty lidi potom, že jo, tam přestali chodit, jo. To, což je taky škoda, protože jako, že jo, vezmou si prostě i z útulku, jo, a mají tu šanci prostě, jo, tu snahu chodit a oni to takhle znepříjemní. Třeba vybrat správný cvičák, který bude vyhovovat vám, tomu pejskovi, a zároveň se názorově i shodnete s tím cvičitelem, že kdo tam bude jakoby určitý pejsek poslouchat. Těžko budete brát potaz někoho, s kým se nesedíte, že ani názorově, ani to, co se jako vytýčí. Že by to třeba možná bylo i, jestli třeba máte nějakou zkušenost se cvičením pejsků nebo třeba někoho známe, jestli třeba to pak, jak jste říkala, že buchví, co bude po mateřský a tohle, tak třeba něco takového i k tomu přidat. Tohle to jsou zatím jako plány hodně do budoucna, takže uvidíme, jak se to celé vlastně jakým bude. Ale ono to chce o tom, že jo, jakoby přemýšlet, neudělat nic unáhle, takže to mě napadlo teď. Jo, jako, určitě do budoucna chci určitě venčením psů rozšiřovat, ať už třeba do určitých lokalit, ale prostě, aby to nebylo čistě třeba venčení psů, ale prostě další kontakty se stále nabalují, takže uvidíme, jak to všechno bude, kam se to bude ubírat. Takže určitě budu ráda, když za nějakou dobu uděláme klidně další rozhovor, jestli se to někam ubírá ještě jinam, jestli se rozšířila klientela. Jo, určitě nás pak taky bude zajímat, jak to bude jak dopadlo ta sbírka. Sama mám teda, jsem se uvědomila, že tam mám doma taky nějaký mističky, takže to se určitě taky domluvíme. No a jinak teda bych řekla, podívejte se na Facebooku Venčení psů Kladno. A jinak já teda Martině děkuju za rozhovor. Já moc děkuju za pozvání. Děkuju moc.